Problematice bydlení se věnuji již téměř 20 let. Specializuji se na developerské projekty a výstavbu rodinných domů, jak dodavatelsky, tak takzvaně na klíč, či stavbu prováděnou své pomocí. Na úvod je třeba vědět, že hypotéku vám banka poskytne pouze na pozemek určený k následné výstavbě domu. Rozhodující také je, zda na koupi pozemku částečně použijete i vlastní prostředky, nebo je chcete financovat 100% úvěrem, případně předhypotečním úvěrem či úvěrem ze stavebního spoření. První případ, kdy můžete dát pozemek do zástavy, je jednodušší. Čerpáte hypotéku hned a z peněz platíte už i zahájení stavby a budování základů. Většina bank vám umožní čerpat úvěr na váš účet bez dokladování faktur. Druhý případ, kdy pozemek dát do zástavy nemůžete, je složitější. Ne každá banka vám 100% hypotéku na pozemek nabídne. Navíc musíte nejprve využít předhypoteční úvěr, který je dražší. V případě, že nemáte vlastní zdroje, je možné použít i překlenovací úvěr od stavebních spořitelen. I tento druh úvěru vám samozřejmě vyřídíme. Hypotečním úvěrem je také možné financovat koupi pozemku od obce, ale ne každá obec vám bude ochotná zřídit zástavní právo ještě před úhradou kupní ceny. Přesto výjimky existují hlavně tam, kde jsme partnery developerského projektu. Více k problematice na toto téma se dozvíte v článku dole pod videem. Se vším tímto vám také pomůže znalý hypoteční makléř. Najdu pro vás nejlepší variantu financování koupě pozemku, navíc poradím s jeho výběrem, pomohu vám také vybrat vhodný projekt, stavební firmu i geodeta. Zásadní však je, zda jste pro banku dostatečně bonitní. Zjistěte si pro vás nejvýhodnější hypotéku, použijte oblíbenou hypoteční kalkulačku od Geparda, zdarma vám porovná hypotéky všech největších bank v Česku. Hypoteční kalkulačku najdete přímo na mých stránkách. Zadejte do prohlížeče adresu www.hypotéky-olomouc.cz. Získejte přehled o nejvýhodnější hypotéce během minuty z pohodlí vašeho křesla.